Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanál a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Blíží se Vánoce a proto jsme pro vás na e-shop touchgear.cz nahodili poslední kusy nevyzvednutých objednávek první kolekce mého merče Allies are the worst enemies v podobě speciálních vánočních balíčků za výhodnou cenu. Máte na výběr ze 3 balíčků, kde mimo triček a mikiny naleznete také 5 párů návleků na prsty a jeden popsocket Touchgear. Udělejte sobě nebo svým blízkým radost pod stromečkem na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videjka a dneska to bude opět po nějaký době, po několika dnech, nový NDRT. A tadyhle to, vím, že u předchozích videí, třeba u toho Robin Panstra, byly v komentáři nějaký nespokojenosti ohledně toho, že to není nejlepší bitva tak. Já si myslím, že tady na tu bitvu nikdo z lidí, komu se nelíbily třeba předchozí NDRTčka, nebude mít co říct, že takovouhle bitvu, nebo celkově takovýhle damage s osmičkou, jsme tady ještě neviděli, si myslím. A zároveň se chci omluvit, nebo celkově teďka asi zas den nebo dva nevyšly videjka s ním tak, jak s ním. Povedlo se mi být zdravý týden a už jsem zase nemocný, už mám zase nějaký syfl v krku. Takže jsem ležel, není mi moc dobře, ale dneska konečně jsem se dokopal k tomu, že bych vám mohl udělat nějaký content, jak na hlavní kanál, tak na extra kanál. Takže po dokoukání tady toho videjka čekněte i extra kanál, kde by se dneska mělo taky válet videjko. Já to nebudu dál protahovat, podíváme se na bitvu od Marapa 8. Vy co chodíte na Discordy, nebo na náš komunitní Discord, odkaz v popisu. Tak pravděpodobně tušíte, co to je za cápka, myslím, no, i na streamy chodí. A předvede nám tady velmi, velmi dobrou bitvu. Co je celkem zajímavý, je, že v enemy Golemovi ve škodě T56 je Mr. Russia, což je taky člověk, který chodí na streamy. Takže oba kluky zdravím a my už se jdeme podívat na tu bitvu. Na Šárkovi teda krásný Diakamo. Zároveň taky krásný roll APčkem za nějakých 430 do T49. Něco k tomu stroji, T54E2, doufám, že jsem to přečetl, T54E2 Shark, prostě Shark. Vy, co tenhle ten stroj třeba neznáte, nebo nevíte, o co jde, jedná se o osmičkou prémiovou americkou heavinu. Tohle to hečko pravděpodobně prošlo. Tahle ta heavina je v podstatě E5 na osmičce, s tím, že ale ten stroj je opravdu není úplně dobře, nebo takhle, ne že není dobře balancnutý. 816, 819 hečkem 49, to není příjemný. Ten stroj je spíš hrozně silný, ten stroj není osmička. Vy máte 380 alfu na děle, máte celkem slušný DPM, kde se stupňu deprese, velmi dobrý armor na turetě, ta tureta jde probí v podstatě jenom do kopulky, což je samozřejmě weak spot. A vana je taková ta klasická americká, to znamená vrchní plát velmi blbě probitelný, spodní plát už líp, ale co u Šárka funguje, taky sidecrap. A ten sidecrap funguje překvapivě dobře a taky má ten stroj extrémně silný héčka. Ty héčka, teďka nechci kecat, ale mají skoro 500 alfu, což je na dělo s 380 alfou na APčku opravdu huge. Když tam mě opravte v komentáři, ten už to je nějaká doba, co jsem Šárka hrál a nepamatuju si už taky úplně každou jednu statistiku každého tanku, že za to se omlouvám. No Marapa už tady má 2800 damage, ta bitva teprve začala, našemu týmu už umřeli dva tanky, to je pěkná rána do Chiméry, zničená věž, to znamená Chiméra musela vysnout opravy, znamená jestli ta Chiméra vozí jedné opravy, tak teďka se bude, nebo měl by se hodně snažit, aby nedostával další moduly. No ale tady to teď vypadá blbě, ta Chiméra zároveň s tou Škodovkou najíždí do Šárka. No a děje se to, že RACčko bouncuje, Chimera bouncuje a Škodovka misuje. Pardon. Takže ačkoliv tady měl být Marapo mrtvej, tak není. A může tady roztočit to své DPM k 8 sekundám. Reload, dobrý armor, Chimera bouncuje znova, tadyhle Marapo velmi chytře. Fokusuje to low HP RACčko a má tady celkem velký štěstí, že ho zapálil, to znamená dohořel. To znamená, dal skoro 400, nevím, co to RACčko mělo na ránu.
tady si nechal dát od té chiméry, protože s tím nešlo nic moc co dělat. Možná jsem mohl zkusit otočit, že by ta chiméra znova bouncela, ale udělal to tak, jak to udělal. 4700 damage a teďka ta bitva už vypadá celkem v pohodě. Nemý tým trošku srovnává, je to aktuálně 2-2. No a náš škorpion joluje na pospas před enemy tanky. Škodovka dává za nula tomu škorpionovi, nevím jestli hečko nebo ho bouncnul do pásu nebo něco takového. Každopádně škorp žije, škorp dává ránu tomu projetu. No a Maraputo teď musí hrát hrozně opatrně, protože one shot, protože to zapomnělo, že tady Marapo je v této pozice, píkuje tam, nechává se zabít, no a tady by to měla být celkem příjemná farma do té škodovky. Bohužel, ta škodovka má taky velmi dobrý armor, takže tady přichází bounce do boku. A teď by bylo hodně fajn, kdyby ten škorp probil, což se bohužel neděje. A tadyhle ta nepenetrace by možná mohla stát Marapa tady tu celou bitvu. Má dva killy, má 5300 damage a valí se tady na ně škodovka, která má ještě skoro 800 HPček. Takže, bohužel neprobitá rána, protože škodovka má velmi silný boky. Tady si už dá záležet, takže dává jednu ránu. Škodovka tady bouncuje, že velký štěstí, no teďka mu to mělo vyjít už na DPMko. Bohužel, on tu ránu uspěchal, se už trošku spanikařil, já ho úplně chápu. A tu ránu uspěchal, tu ránu neproměl do té škodovky, což je ohromná škoda. A tadyhle jsem moc nepochopil tenhle ten play, pravděpodobně taky spanikařil, ale ta škodovka už měla dávno nabito, on tam jel bokem přední a nechal se zabít, což je velká škoda. To znamená, že Marapu umírá a prohrává tady tu bitvu. Sice tady je na damage counteru 5800, ale byl tam nějaký zápal. Byl tam nějaký zápal a v zápětí si ukážeme, že to nebylo 5800, ale bylo to 6400. Kdyby se mu povedlo tu škodovku zabít, bylo by to 7000 k 7000. Což je celkem crazy, ale i takhle. I přesto, že to byla prohra, i přesto, že tam trošičku přišla nějaká panika na konci, která možná prohrála tu hru, a taky ten škorp, který neprobil tu škodovku. Tak, krásná hra, 6400, damage 17 nabouncováno, high caliber, M-ko. Ten zárobek tady bude nemalej a base XP to stejný, 1568 base XP za prohru. Krásná hra, moc krát děkuji Marpovi za zaslání tady toho replaye. Pokud byste i vy měli nějaký opravdu luxusní replay, pošlete mi ho na náš komunitní Discord server do růmky replaye a pak už jenom stačí čekat a doufat, že vaše bitva bude dostatečně zajímavá, by se mi zveřejnil buď tady, anebo na extra kanále. Tak jo, to je všechno z tohoto videjka, děkuji moc krát, že jste koukali, v popisu všechny potřebné odkazy na můj e-shop touchgy.cz, na všechny socials, Discord, Instagram, TikTok a taky na můj sekundární Xerogabiasus Extra Blitz kanál, kde vychází prostě další videa, takže kdyby vám nestačil content tady na hlavním kanále, můžete jít ještě tam. Předem moc krát děkuji za nějakýho subíka. Blížíme se tisícovce subů na tom druhém kanále, takže pokud tomu nějak pomůžete do konce roku, budu moc rád. Tak jo, děkuji ještě jednou, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu nebo nějakého jiného kontentu. Zatím ahoj.